Domov funguje už 20 let, nedávno jsme oslavili narozeniny. A v tuto chvíli tady poskytujeme péči celkem 25. Já poskytuji péči 3 zdravotní sestry, 5 pečovatelek a máme tady ještě jednu mísečku a partnerku a sociální pracovnici, která zajišťuje veškerou sociální agendu i ergoterapii pro klienty. Tady spokojená. Chodit se dá venku krásně. To je fajn. Spokojená po všech, no vidíte, kafíčko. Kafíčko. Popravdě financování oblastní charity jako celku dopadlo velmi jakoby dobře. Nicméně dostáváme spíš na azylové domy a domov seniorů si rok od roku vždycky trošku pohorší. Takže samozřejmě to pro nás je jakoby tak trošku alarmující.